údatném krejčíkovi. Byl kdysi jeden krejčík a ten si jednoho krásného letního dne pilně pracoval ve své dílně. Celé ráno strávil šitím šatu a přišíváním knoflíků. Když přišel čas oběda, byl už notně vyhládlý. Namazal si tedy krajíc chleba marmeládou a zrovinka se hotovil, jak se do něj pěkně zakousne, když tu vešel do kvelbu zákazník. Krejčík odložil talíř s chlebem na lavici a zákazníka řádně obsloužil. Jen co byl zase sám, chtěl se konečně dát do jídla, ale tu uviděl, že na jeho marmeládě hoduje celý roj much. Rozlobeně na ně zavolal. Cože? Vám se zachtělo krást mou dobroučkou marmeládu? No jen počkejte. Strhl ze stěny plácačku na mouchy a vší silou jí švihl po krajíci. Marmeláda se rozlétla na všechny strany a mouchy s ní. Krejčík na tu spoušť hleděl s uspokojením. Inu, Jášku, 7 mrtvých jednou ranou, to už je přece trefa. Na to můžu být pyšný. No ano, celé městečko by mělo vědět, jakého mají mezi sebou hrdinu. Krejčík vzal svou nejlepší košili a ozdobným písmem na ní vyšil nápis 7 jednou ranou. Takhle si to bude moci v městečku každý pěkně přečíst. A co v městečku? Celý svět by měl o té události vědět. Pomyslel si krejčík a rozhodl se, že se vydá do světa. Vzal si ze spíže kus síra, strčil ho do kapsy, zavřel za sebou dveře a šel. Urazil spoustu kilometrů. Ale kdekoliv na někoho narazil, vypínal se hned jako páv, aby si každý dobře všiml toho nápisu, co měl vyšitý na košili. 7 jednou ranou. Jednou taky vyšplhal až na vrcholek vysoké hory a tam seděl obr. Obr si droboučkého krejčíka nejdřív ani nevšiml, ten však k němu přistoupil a sám ho oslovil. Buď zdrav, velikáne. Obr sklopil oči, uviděl tam dole u země chlapíčka a odpověděl mu. Zdravím tě, drobečku. Pravda, jsem snad trochu menší postavy, ale jen se trochu sehni, no, a přečti si, s kým máš tu čest. Obr se tedy sehnul a pozorně četl. 7 jednou ranou. Ty, žes vyřídil na jeden zátah 7 soupeřů, no to je tedy na takového drobečka obdivuhodné. Obr si ovšem řekl, že tu krejčíkovu náramnou sílu trochu vyzkouší a vyzval ho. Když jsi takový silák, dokaž to též, co já. Obr sebral ze země kámen a mačkal ho tak silně, až z něj kapala voda. Teď ukaž ty sám, co umíš, drobečku. Psa, to vůbec nic není. Chce to jen trošku cviku. Krejčík sáhl do kapsy pro kousek síra a mačkal ho až dímal, až mu ze sevřené pěsti tekla syrovátka. Obr nevěřil svým očím. Takhle silného skrčka ještě v životě neviděl a už se nemohl dočkat, až bude moci o svém setkání s tím podivuhodným krejčíkem vyprávět kamarádům obrům. Taky, že jim to brzy vypověděl a pověst o krejčíkovi, který vyřídil 7 chlapů jednou ranou, se brzy roznesla po celé zemi. Náš krejčík zatím sestoupil z hor do nížiny a došel až do hlavního města. Procházel se jeho ulicemi a nakonec se zastavil před velikým palácem. Jelikož byl po dlouhém putování příšerně unavený, lehl si na zahradě u paláce do trávy a v mžiku tvrdě usnul. Lidi, kteří kolem něho procházeli, upoutal ten nápis, co ho měl vyšitý na košili. Žduchali do sebe a ukazovali si na chrupajícího mužička prstem. Podívej se na to, muži! Znáš ho? Přečti si, co má napsáno na košili. 7 jednou ranou. No vážně, to přece musí být ten udatný krejčík, o kterém jsme toho už tolik slyšeli. Co pak dělá takový hrdina tady před palácem?
Žádnou válku snad nevedeme. Nebo ano? Netrvalo dlouho a král, který v tom paláci sídlil, se dozvěděl, cože mu na zahradě před domem vyspává zaslavnou osobnost. Zavolal si stráže a poručil jim, aby pro krejčíka došli. Byli s ním zpátky raz dva. A král ho bez prodlení oslovil. Moc a moc jsme o tobě slyšeli. Rádi bychom ti proto nabídli vysokou hodnost v našem vojsku. Tvůj bude zárukou toho, že se skvěle postaráš o ochranu našeho lidu před nepřítelem. Krejčík královu nabídku s radostí přijal. Takové velitelské místo v královském vojsku je přece mnohem příjemnější než každodenní dřina s jehlou a žehličkou. Královští vojáci a důstojníci ale už takovou radost neměli. Vypravili se za králem a nejstarší důstojník si postěžoval. Vaše veličenstvo, to, že jste přijal do služby krejčíka, se nám moc nezamlouvá. Za ním se stačí trochu ozvat a on hned oddělá 7 jednou ranou. Jestli ho budete mermomocí chtít, tak my jdem od válu. A to všichni! Král začal svého rozhodnutí litovat a uvažoval, jak se krejčíka šikovně zbavit. Po chvíli usilovného přemýšlení dostal nápad. Nechal si krejčíka předvést a potom mu řekl. Poslyš, krejčíku. Hluboko v nejtemnějším hvozdu našeho království žijí dva ukrutní obři. Už dlouho se marně snažíme ty obludy nějak zneškodnit. Zdá se nám, že ty jsi ten pravý chlapík, který si s nimi konečně poradí. Jestli je tedy zabiješ, uděláme tě vrchním velitelem vojska a za ženu dostaneš naši dceru. Pakliže se ti to ale nepodaří, budeš se muset sebrat a jít tam, odkud jsi přišel. To je hračka, vaše veličenstvo. Zvládnu to jako nic. Když jich sundám jednou ranou 7, co pak jsou pro mě 2? Nic! Krejčík si vzal koně a vyrazil na cestu. Dali mu sebou 10 vojáků, ale jen co dojeli na kraj temného hvozdu, krejčík se k ním obrátil. Víte co? Radši tady počkejte. Já si to vyřídím sám. Krejčík překvapené vojáky nechal a sám se pustil do hlouby lesa. Po půl hodině slezl z koně, přivázal ho ke stromu a dál pokračoval po svých. Sotva ušel kousek cesty, zaslechl hluk, jako by kdosi podřezával strom. Opatrně se vydal po zvuku a brzy spatřil oba obry, kteří tu vyspávali pod rozsochatým dubem. Krejčík honem pozbíral tolik kamení, kolik jen unesl. Vyšplhal se do koruny toho dubu a usadil se na jedné z jeho větví. Pak vzal kámen a pustil ho dolů jednomu z obrů přímo na čelo. Obr se s prudkým trhnutím probral, loupl okem po svém kolegovi a napadlo ho, že se jenom tak tváří, že spí. Zacloumal s ním a zařval. Co to vyvádíš? Proč do mě tlučeš? Kdo do tebe tluče? Já do tebe netluču. Co bych z toho měl? Já nevím proč, ale tlučeš do mě, protože mě to bolí. A kdo jiný by si na mě troufl? Já to nebyl, čestně. Přestaň kňourat a spí dál. Obři zase usnuli. Krejčík za chvilku vytáhl 2 oblásky a pustil je prvnímu z obrů na hlavu. Ten se tentokrát doopravdy rozzuřil, otočil se k druhému obrovi a pořádně mu nafackoval. Tomu se to ale vůbec nelíbilo. Vyskočil, vyrval ze země velký strom a pustil se s ním do kamaráda. První nezůstal pozadu, opatřil si stejnou metlu,
a už byli v sobě a ošklivě se čochnili. Došlo to tak daleko, že za chabou půl hodinku se oba skáceli a bylo na dobro po nich. Tak to bychom měli, řekl si krejčík. Došel si pro koně a vyjel z hvozdu přímo před čekající vojáky. No, hotovo. Jestli chcete, běžte se tam podívat. Obři jsou po smrti, válejí se v lese. Ani se nestačili pustit těch stromů, co je strachy vytrhli ze země, když viděli, jak se na ně hrnu já. Poté, co vojáci sebrali kuráž a nakoukli do lesa, aby se přesvědčili, že jim krejčík nelhal, vrátili se všichni společně do paláce. Tam králi vypověděli, co se přihodilo. Král měl sice náramnou radost, že má od obrů na dobro pokoj, ale to, že by se teď z krejčíka měl stát jeho zeď, ho už tolik netěšilo. Jenže sliby se plní, to král věděl. A tak náš udatný krejčík na Mouvěru skončil jako princ a vrchní velitel královského vojska.